Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát to bude Let's Play série na jednu hru, kterou si pustíme, protože mi to nějak blbne a jsem se musel kvůli toho nainstalovat Camtasia Studio, tak to zkusím zapnout. Ano, chceme. Ano. A jak vidíte, je to ze hry Batman, slepá spravedlnost. Omlouvám se, že mi nejde slyšet, ale já nevím, jak se to slyšuje zvuk a proč to natáčím. Natáčím to z důvodu, jsem se rozhodl nějakou novou Let's Play sérii natáčet. A je to z téhle hry, kterou jsem měl dostal na CDčku jedným. A protože jsem měl předobjednaný časopis počítač pro každého, což možná znáte. A já jsem to měl předplacené při svém prvním počítači v roce 2005 a dostal jsem, ty tam dobré věci tam jsou a i hry a jsou tam i Scooby-Doo hry, na které můžeme udělat let's play. A jedna z nich byla Batman, slepá spravedlnost. A jak vidíte, dá se to odinstalovat, zaregistrovat Batman online návod ke hře ukázka extra hra. Ukážu vám ještě, no neukážu, to ukážeme. No, tohle je ukázka ze hry Batman, ještě je jeden díl Batmana, kde je hádankář a Mr. Freeze, takže vám to pustím. Bude to v angličtině, takže tohle není v češtině ta ukázka. OK, teď budou menší reklamy. A teď budu ticho. Toxic Chill se to jmenuje. Four more days of perfect weather, that's right. What? What do you mean look outside the window? Attention people of Gotham. I have a weather update for you. What's going on? Oh no, it's Mr. Freeze and the Riddler! If this prototype works, that fire bat should go directly to the icicle. It worked! Excuse me, sirs. I don't mean to interrupt, but I think you should see this. Prepare yourselves for a long winter. Soon you shall all know the cold I feel trapped in this suit. Dear me. And when Victor here told me about his plans, I just had to get in on the act. No more small-time jobs for me. Yep, this is the one that's gonna put me on the map. And just so you don't think I've gone soft on you, Bats, here's a riddle for you. What gets hotter when it gets colder? Ta-ta for now. What gets hotter when it gets colder? Tim, we're getting a call from the commissioner. Batman, Mr. Freeze has started freezing buildings downtown, and the Riddler was spotted breaking into the Wayne Chemical Factory. We're on it. Batman out. Jo, takže jste viděli ukázku. A můžeme si aj zahrát demo verzi, kterou hrát nebudeme. A zahrajeme si v příští sérii přímo celou hru, kterou taky mám. Ale v dnešním díle si začneme sérii Batman Slepá spravedlnost. Já to jenom vypnu. No. Je tu něco extra, to jsou videa a jdeme hrát. Zapište se a prožijte s Batmanem velké dobrodružství. Napište své jméno, nebo ho vyberte ze seznamu. Jo, vidíte, je to v češtině. D. Ano, D a... R. K. C. A. C. R. I. K. Budeme vlastně v tomto díle, jak jste viděli, bude na pozadí obrazovky bude dvě tváře a budou tam i další postavy.
Je mi škoda, že není nějaký další třetí díl, kde by byl Joker, ale to je věc, kterou vám prozradím, že není ani v tímhle díle, ani v té ukázce, kterou jste viděli. A jdeme hrát. Menší ukázky ještě, pardon. Vývojáři. A už ještě to nemočím. DC. 2003. Stará vám hra. 14 let. Nebo jestli DC, nevím. Ale jestli to bylo 2003 vyrobeno. Batman. Slepá spravedlnost. Bude tato naše let's play série. Jo, vybereme si úroveň. Dal jsem nováček, pardon. Symetrie, nic oko nepotěší víc. Kas. Musí být perfektní, Janusi. Ano, pane. Až dokončíš celý tucet, pošli je do Gothamu. Přesně za 2 týdny. Trně, Gali, jestli ta vejce rozbijeme. Jay, pozor! Batmane, jedno je pryč. Auto patří panu Oswaldovi C. Cobblepotovi. Tučňák? Něco se děje, Batmane. Zajímavé. Vzhůru k doupěti. Na vejci je nápis. Není spravedlnost. Jsme jenom my. Věta dvojího významu. Komisař Gordon na lince, pane. Batmane, dnes v noci obdrželi někteří přední občané Gothamu podivné balíčky s vajíčky vyrobenými z drahokamů. Soudce Thompson, návladní Kim Green a Mike Stewart. Podíváme se na to, komisaři. Ta zdobená vajíčka jsou jako časované bomby, Batmane. Musíme je najít, ať jsou kde jsou, a rychle. Omlouvám se, lidi, že... A také musíme najít osobu, která je za ten chaos zodpovědná. A popohnat jich zodpovědnost. Na co čekáme, jdeme! To není možné. Omlouvám se, že jsem dal nováčka. Znova to dávat nebudu. Nováček, vlastně to máte velmi nejlehčí, střední a velmi těžké. A já vám řeknu, kdy to velmi těžké je. Jako, je to velmi těžké, jsem bych si ani nedal, abych si střední, ale příští let's play sérii na tu druhý díl Batmana si dáme střední. A už jste viděli, že taky ty vajíčka musíme a dostali ho 3 místní v Gothamu. Jdeme tady k počítači, co zjistíme. Je slepá. První stopa je v počítači. Je slepá, nevidí zlo. Jo, takže. Zdá se, že je to první. Takže tady budeme dělat hádanky zprávy. Spojovat to, bude to velmi těžké. Měli bychom si... Na obloze Gotham City přibudou 3 nové dominanty. 3 majestátní sochy. Oswald C. Cobblepot, prohnaný zločin. Dnes začíná v prostorách radnice proces s Seznam nepřát. To jsou se zprávy nové dominanty a nepřátelé hádanka. To bude... Mr. Freeze, tučňák. Dvě tváře. A to je na soupeř. Ještě nedá. A ještě tenhle, takže. Užiteč. To jsou vybavení. Minové. Ne, nechceme vypnout. Mapa, jo, díky máte mapu. Díky minipočítači mám neustále po ruce všechny nezbytné informace. Zapomněl možnosti. Jo, tuto bude. Ale kurva. Stopy. Nemáme žádné stopy. To je prpí. Tak, to jdeme od počítače pryč. Tu se jde nahoru, tam nic není. Jo. A jdeme... Tady. Dauta! Batmobile! Ano. Navigační systém Batmobilu je spuštěn. Kam se vydáme nejdřív, Batmane? Do Gotham City? Tam je problém na každém rohu. Vyrazíme.
Jdeme na Minions Hill. Whitney Hikes, docela Nobel čtvrť. Tiše, Robine, nejsme tu sami. Tamhle je Kim Greenová, ta slavná advokátka. A Mike Stewart, známá postava gotemské smetánky. Batmane, pomoc! Do mého domu doručili dnes ráno tohle zdobené vajíčko a ono tiká. U mě je taky jedno vajíčko a přišel s ním podivný vzkaz, že je to pukavec. Co to znamená? Tak jdeme tam. Našemu prvnímu úkolu. Já našel jsem vejce, pane tučňáku, ale ono tiká. Tak nelelukuj! Patří mně! Přines ho! Co se to tam děje? To je Batman, pane. Jestli chce Batman vejce, tak ať si ho zkusí vzít. Styčte dešníkový štít a mizíme odsud. Nech je jít, Robine. Tučňákovi muže pochytáme později. Co je ten člověk zač, Batmane? A proč dostal vajíčko? Soudce i advokátka obdrželi vajíčka. Vsadil bych se, že mezi nimi a pachatelem je nějaké spojení. Možná díky nějakému případu. Ale nad tím můžeme hloubat později, až budou v bezpečí. Tučňákovi muži postavili mezi nás a výbušninu elektrickou bariéru. Jak ji odstraníme? Pomocí otevřených deštníků musíme uzavřít okruh. Deštníky jsou mezi sebou propojené a zdá se, že každý z nich je rozdělen na díly. Otočíme-li je tak, aby sousedící díly byly stejné, měla by se bariéra postupně vypnout. A co ty zavřené deštníky u vajíčka? Zdá se, že ty vedou elektrický proud. Ano. Když se budou sousedící díly na otevřených deštnících shodovat, dokážeme vyřadit i ty zavřené deštníky. Dejme se do práce. Takže jo, vysvětlil nám to Batman dobře. Co máme udělat? Musíme mít stejné barvy každé strany tady toho deštníku a pak kliknout na to, aby jsme se dostali k vajíčku. Takže jdeme na to. A jak jsem říkal, ty obtížnosti na střední by tam byly už obrázky AI, a to jsou velmi těžké, a na nejvyšší ještě těžší obrázky a barvy. Ale já teď nevím, dáme fialovou, to není červená, tady je fialová, takže tu jde červenou, fialová, červená, a tam není oranžová, může být jenom fialová, zelená, a tak dáme zelenou, tam není fialová. Ne, nemůžem. Zelená. Teď? Vidíte správně. A zničili jsme jeden deštník ke vajíčku. Teď co by vynové? Jsme blízko. Ale ne! Deštníky jsou naprogramovány tak, aby se znovu nastavili. Musíme propojit další okruh. A to rychle. No, vidím. To je to jedno, jak je modrá. Žlutý, zelený, oranžový, modrý, oranžový, to nepůjde tak, žlutý, tam není zelený. Tak by to šlo, tak, máme to, jo, dobře, Batmane. Dobrá práce, Robine. Musíme propojit další okruh. Další okruh, OK. Máme. Boom. Ne, špatně. Opatrně, deštníky ještě nejsou ve správné poloze. Takhle už by to mělo být. Jo. Výborně, deštník je pryč. Ale ne, deštníky jsou naprogramovány tak, aby se znovu nastavili.
To musíme říkal. Propojit další okruh a to rychle. A to rychle. To je to jedno. Hotovo? Jo, dokázali jsme to. Zabereme vajíčko teď. To bychom měli. Tohle vajíčko nám poskytne užitečné informace. Odskenujeme. No. Já... To je ono, zmákli jsme to a zavřeli deštníky. Dobrá práce, Robin. Ale měj stále oči na stopkách, ještě tu máme práci. Ještě tady je, ale to asi nestíhne. Máme jen jednu stopu, měli bychom se vydat do ulic, Robin. Máme jen jednu stopu a jsme tady. Úplný labirint z oceli, cihel a skla. Takže jo, já to ukončím, pokud se vám to líbilo, dejte like. Nebo dejte odběr, napište mi komentář, co si o téhle hře myslíte a... Už tady nevím, co byste mohli napsat, ale já se s váma loučím a u dalších videí... Čau!